Představ si, že stojíš v zahradě uprostřed zimy. Mrzne, zem je tvrdá a všechno, co jsi na jaře zasadil, špenát, salát, papriky, je dávno pryč. Hnědé, schnilé kostry rostlin leží pod sněhem, jako připomínka jednoho pravidla. Zahradničení je nekonečný cyklus zrození a smrti. Jenže když se podíváš pozorněji, uprostřed toho zmrzlého hřbitova stojí jedna jediná rostlina. Má skoro 2 metry. Stonek je tlustý a dřevnatý jako kmen. A listy nejsou mrtvé. Jsou hluboké, sytě fialové a živé. Kdybys jeden list ulomil a snědl ho přímo tam ve sněhu, zjistil bys něco, co zní biologicky nemožně. Je sladší, než bys čekal od jakékoliv zimní zeleniny. Jakoby v sobě měl schované léto. Tohle není pohádka. Tohle je fialový stromový kadeřávek. Purple Tree Collard. Zelenina, která jakoby zapomněla umírat. Zatímco ty si ničíš záda tím, že sázíš špenát každých pár týdnů, jen aby ti při prvním horku vyběhl do květu, zhořkl a zmizel. Tahle rostlina dělá pravý opak. Roste do doslova stromu. Přežije spalující vedro, směje se mrazu. A zasadíš ji přesně jednou, abys sklízel čerstvé listy dalších 20 let. Tak proč není tahle nesmrtelná zelená v každé zahradě? Proč pořád kupuješ sáčky slízkého špenátu v obchodě? Odpověď je past ukrytá v semenném průmyslu. Když si teď vyhledáš Tree Collard Seeds, uvidíš tisíce nabídek. Ale musím tě varovat, nekupuj je. 99% těch balíčků je biologický podvod. Když je zasadíš, nedostaneš nesmrtelného obra, o kterém mluvím. Dostaneš slabého, hořkého dvojníka. Zůstaň se mnou a vysvětlím ti genetickou kletbu, kvůli které se tahle rostlina prakticky nedá prodávat v sáčku. A ukážu ti jediný způsob, jak se dostat k té skutečné. Protože jakmile ji jednou máš, už nepěstuješ jen jídlo. Lámeš cyklus sezónního otroctví. Podívej se na svou zahradu. Co doopravdy vidíš? Vidíš systém navržený tak, aby selhával. Naučili nás přijímat, že zelenina je křehká a dočasná. Salát, špenát, zelí, jako by se narodili s jediným tragickým cílem – umřít. Pečuješ o ně měsíce a ve chvíli, kdy dospějí, vyběhnou, zhořknou a zhní. Nekonečná práce za krátkou odměnu. Proto jsme otroky ročních období. Fialový stromový kadeřávek je v tomhle systému biologická chyba. Někdy v historii zmutovala kapusta nebo kadeřávek a ignoroval signál teď kvet a zemři. Místo toho si vybral lignifikaci. Vybral si dřevo. Roky plynou a tahle rostlina neslábne. Síly. Stonek tvrdne do kmene, unese vlastní váhu a vzdoruje gravitaci. Zatímco tvůj špenát je mrtvý už v červnu, tenhle mutant se chová jako v opačném stárnutí. S každou zimou je větší a produktivnější. V 19. století na ostrově Jersey rostl příbuzný téhle skupiny až do 5 metrů. Místní ho nejen jedli. Sušené stonky používali jako vycházkové hole a dokonce jako latě do domů. Dokážeš si to představit? Zelenina, ze které můžeš postavit kus domu. A teď si polož logickou otázku. Proč jsme přijali potravinový systém, který nás nutí pracovat víc za míň? Proč není rostlina, kterou zasadíš jednou a sklízíš 20 let, a která je každou sezónu ještě lepší, nejslavnější rostlinou na zemi? Proč vidíš nekonečné reklamy na nové a vylepšené hybridy, které umřou za pár měsíců, zatímco biologický zázrak, který tě může krmit celý život, zůstává jako duch? Důvod téhle tiché prázdnoty nemá nic společného s rostlinou a všechno společné s tím, co můžeš a nemůžeš zavřít do plastového sáčku. Jestli je tak superiorní, proč se neprodává ve velkých zahradních řetězcích?
Proč ji neprodávají korporace po milionech? Odpověď odhalí Achillovu patu průmyslového zemědělství. Oni ji neprodávají, protože ji vlastně nemůžou. Fialový stromový kadeřávek je geneticky nestabilní, pokud jde o semena. Tahle rostlina málo kdy kvete, je příliš zaměstnaná tím, že vyrábí listy. A i kdyby vykvetla a vytvořila semena, ta semena jsou pro naše účely k ničemu. Když zasadíš semeno z fialového stromového kadeřávku, miminko z něj nebude stromový kadeřávek. Často se vrátí zpátky k předkovi, obyčejnější, divočejší, hořčí kapustě. Ztratí nesmrtelnost, ztratí fialovou barvu, ztratí sladkost. Tohle je semenná past. Každý web, který ti prodává Purple Tree Collard Seeds jako jistotu, ti ve skutečnosti prodává naději bez záruky. Genetickou napodobeninu. To znamená, že se to nedá masově vyrábět jako tovární produkt. Nedá se to spolehlivě zabalit do foliového sáčku a poslat do supermarketu. A z pohledu zisku je to ještě horší. Proč by ti někdo prodával rostlinu navždy? Jakmile máš stromový kadeřávek, máš zdroj jídla, který dává víc a víc každý rok po 2 dekády. Přestáváš být zákazníkem. Nedá se z tebe vytáhnout platba každé jaro. Tak to ignorují. Je pro ně výhodnější prodat ti každý rok nová semena špenátu a tvářit se, že zázračná rostlina neexistuje. Jenže zatímco průmysl ji odmítá jako neprofitabilní, příroda ji odměňuje za odolnost. A tím se dostáváme k druhému paradoxu. Chuti. Dobře, žije skoro věčně, ale je to vůbec dobré? Tady se supermarketová logika zhroutí znovu. Zvykli jsme si kupovat zeleninu vyšlechtěnou pro trvanlivost, ne pro chuť. Je vodnatá, mdlá, často hořká. A přijali jsme, že zimní listy jsou tvrdé a vláknité. Fialový stromový kadeřávek to obrací na ruby. Když teplota klesne pod nulu, většina rostlin umírá, protože voda v buňkách zamrzne, roztrhne stěny a tkáně se rozpadnou. Stromový kadeřávek má ochranný mechanismus, něco jako kryoprotekci. S příchodem mrazu aktivně mění uložené škroby na složité cukry. Ty fungují jako přírodní nemrznoucí směs. Snižují bod tuvnutí mízy a chrání buňky. Výsledek je šílený. Čím je větší zima, tím je list sladší. Zatímco zimní kapusta z obchodu chutná v lednu jako karton, list sklizený ve sněhu může chutnat jemně, sladce a šťavnatě. A to je chuť, kterou si nekoupíš v regálu, protože existuje jen v okamžiku, kdy je venku mrtvo. A pak je tu barva. Ta temná fialová není jen estetika, je to signál antokyanů, stejného typu antioxidantů, jaké lidé hledají v borůvkách. Jenže místo malé hrstky drahých bobulí máš obří talířové listy plné těchto látek. Proč polikáme pilulky, když můžeš sklízet malou domácí lékárnu přímo ze zahrady? Máš rostlinu, která vzdoruje smrti, vzdoruje semennému průmyslu a vzdoruje zimní mdlosti. Je to rebel mezi zeleninou. Poslední otázka zní, jak ji získáš, když si ji nemůžeš prostě koupit jako semínko? Odpověď je jednoduchá, jen musíš přemýšlet jinak. Tu rostlinu nesázíš, ty ji klonuješ. Protože semena jsou nespolehlivá, pravý fialový stromový kadeřávek se množí vegetativně, řízky. Potřebuješ živý kousek původní mateční rostliny. A to vytvořilo tichou podzemní síť zahrádkářů. Místo kupování korporátních semínek si lidé vyměňují živé větvičky. Pokud chceš vstoupit do tohohle klubu, nehledej balíčky se semeny. Hledej zakořeněné sazenice nebo řízky. Hledej kousek stonku, dlouhý zhruba 15 až 20 cm, často bez listů. A tady je krásná část. Roste to skoro samo. Tahle rostlina má tak silnou vůli žít, že když ten kousek stonku strčíš do květináče s vlhkou zeminou a necháš ho pár týdnů v polostínu, často pustí kořeny.
nevyžaduje to titul z hortikultury. Jen ji udrž dost dlouho naživu, aby pochopila, že je v půdě. Jen pamatuj, tohle není malý salát, je to strom. A s tím přichází pravidla. První je pravidlo opory. Už v prvním roce může vyrůst výš než ty. Dřevo je pevné, ale listy jsou těžké a vítr umí být brutální. Bez opory se může kmen v nárazu zlomit. Dej mu kůl, pevnou oporu a přivaž ho jako mladý ovocný stromek. Druhé je protokol sklizně. Neodřezávej vrchol, pokud nechceš zbrzdit růst a změnit tvar. Sklízej z dola nahoru. Ulom spodní listy, když je potřebuješ. Rostlina pak dál roste vzhůru, vytvoří typický palmový vzhled a ty máš každý týden nové listy bez toho, aby se znovu vyséval. Žijeme v době, kdy se potravinová jistota zdá křehká. Ceny rostou, dodavatelské řetězce se trhají a zelenina v regálech je často méně výživná než dřív. Zasadit fialový stromový kadeřávek je vyhlášení nezávislosti. Když sázíš špenát, pronajímáš si jistotu na měsíc. Když máš stromový kadeřávek, buduješ aktivum, které vyplácí dividendy celé generaci. Představ si, že se za 10 let díváš z okna uprostřed Vánice. Svět je šedý a mrtvý, ale tam venku stojí tvůj fialový obr. Živý, sladký a připravený tě nakrmit. Nezasadil si jen zeleninu, zasadil si odkaz. Přestaň zahradničit pro sezónu. Začni zahradničit pro budoucnost. Najdi si řízek a nech ho růst. Až ji uvidíš naživo, pochopíš, proč tomu lidé říkají strom. Spodní část stonku postupně holá, nahoře koruna listů, jako palma z jiné planety. Každý rok odlamuješ listy. Rostlina posílá energii výš a kmen tloustne. Můžeš ji nechat růst do výšky, nebo jí po letech jednou seříznout a nechat znovu obrůst z postranních výhonů, pokud chceš mít víc hlav a nižší sklizeň. V tom je další výhoda. Není to jednorázová zelenina. Je to struktura v zahradě, živý sloup, který se dá tvarovat. A teď si všimni slovíčka nekupuj semena. To není dramatická póza, je to praktická ochrana před zklamáním. Semena kapustovitých se kříží snadno a odrůdy se rozpadnou do směsi vlastností. I kdyby ti někdo poslal semínka z rostliny, která vypadá fialově, nezaručí ti to výsledek. Můžeš skončit s obyčejnou kapustou, která rychle vykvete, nebo s hořkým kadeřávkem, který v zimě stuhne a nebude sladnout. Proto se tahle rostlina šíří stejně jako staré růže nebo vinná réva. Řízkem, klonem, přímou kopií. Chceš-li to udělat jednoduše, postup je skoro směšný. Vezmi řízek, odstraň spodní listy, nech jen pár horních nebo žádné, aby se nestrácela voda. Zapíchni ho do lehké, vlhké směsi, ideálně s perlitem nebo pískem, aby se nezapařil. Drž ho v polostínu, kde není polední žár, a udržuj půdu jen mírně vlhkou, ne rozbahněnou. Za pár týdnů uvidíš nový růst. To je okamžik, kdy se z klacku stává budoucí 20letý zdroj jídla. Když zakoření, dej mu prostor. Velký květináč nebo záhon s bohatým kompostem. Není to náročná diva, ale je to velké tělo, které bude desítky měsíců vyrábět listy. Krmíš ji hlavně organicky. Kompost, mulč, občas zálivka z kopřiv nebo vermikompostový čaj. A protože je to kapustovitá, umí si poradit i s chladem, ale ocení závětří. Silný vítr je její skutečný nepřítel, protože listová koruna funguje jako plachta. Proto opora není doporučení, ale pojistka. A co kuchyně? Tady je další důvod, proč supermarket prohrává. Listy můžeš jíst jako kadeřávek. Do polévky, na pánvi s česnekem, do omelety, do pesta, do smoothie. Nejlepší je ale právě zimní sklizeň.
Po mrazu jsou listy jemnější a sladší. Když chceš rychlou chuť bez hořkosti, natrhej list, odstraň tvrdý středový řapík a zbytek krátce spař nebo orestuj. Za 5 minut máš zimní špenát, jen bez toho, že bys ho musel zasít 3krát za sezónu. Možná se ptáš na přežití v horku. Ano, zvládne i léto. Ale jako každý listový obr ocení vodu u kořenů a mulč proti přehřívání. Když je extrémní vedro, listy mohou trochu povadnout, ale večer se zvednou a jakmile přijde podzim, znovu zrychlí. Je to rostlina, která má ráda rytmus. Léto přežije, zimu promění v cukr. Je tu i psychologická stránka, o které se nemluví. V zimě máš pocit, že jsi odříznutý. Všechno je šedé, drahé, daleko. A pak vyjdeš ven, odlomíš fialový list ze živé rostliny a odneseš si ho do kuchyně. Ten moment ti připomene, že nejsi úplně závislý, že existují plodiny, které nejsou postavené na jedné sezóně, ale na desetiletích. To je skutečný hack. Nejen jídlo, ale klid v hlavě. A kde ji sehnat? Nejčastěji ne v regálu, ale mezi lidmi. Permakulturní skupiny, výměnné akce, lokální zahradnické komunity, někdy i malé internetové bazary, kde se prodávají zakořeněné starty. Hledej jasně uvedené řízek nebo zakořeněná sazenice, ne semena. Ptej se na fotku mateční rostliny. Dlouhý kmen, fialové listy, palmový tvar. A když ji jednou získáš, můžeš se stát zdrojem pro další. Protože z dospělé rostliny můžeš časem odebrat řízky a sdílet je dál. Tak se biologické zázraky udržují naživu. Až ji zasadíš, udělej si jednu věc. Podívej se na prázdný záhon, kde by normálně byl špenát. A uvědom si, kolik práce si právě přestal dělat. Kolik výsevů, kolik zklamání, kolik pěstuj a pak sleduj, jak to umře. Tohle je rostlina, která ti vrací čas. A čas je v zahradě to nejvzácnější. Prakticky. Počítej s tím, že kapustovité mohou vlákat bělásky a housenky. Rozdíl je, že u jednorázové plodiny tě to zlomí. U 20leté plodiny si vytvoříš rutinu. V nejhorších měsících přehodíš přes korunu lehkou síť proti hmyzu. Občas zkontroluješ spodní stranu listů a housenky prostě se třepeš. Rostlina to snese. A protože sklízíš průběžně, pořád ji čistíš. Když se časem spodní kmen příliš vytáhne, můžeš jednou za pár let udělat řízek pro zálohu. Odříznout vršek, zakořenit ho a mít druhou rostlinu. A to je poslední pojistka nezávislosti. Mít klon navíc. Pokud mateční rostlinu poškodí vítr nebo mráz, záloha pokračuje. Jedna rostlina se tak mění v rodinnou linii, ne v sezónní nákup. Až to jednou zažiješ, přestaneš věřit, že zima musí znamenat konec. Roste